Stromy zařezaný, aby bylo vidět. Špičky. No. To je úžasný. Krásný vzhled je na ten boží svět. Radgast není vidět. Není, no to je právě ten nedostatek. To co za kopec je? To je to hradisko, kde to mělo stát. Tam byl strážní hrad. Tam měl bastu. Ano. A tam jsou ty rozvaliny, jo? Ano. A toto jsou Setínské vrchy, Hažovské vrchy, Hoty, jo, a tady Prožnov, zatím je Zubří a dál by byl Valmez, jo, a tam jsou Beřovické vrchy. No. A tam není nic na tom? Ne, je tam rozvaliny. Rozvaliny to ochrany. Takže si ještě přitáhnu ten kostel. Tak mám tady kvůli těm ostatním zůstat? Vidím to, že asi jo, že? A za to, že zvolili tady to